No, Myšlenie, tak... co si... A koukej, tu je nepřítel! To jsem já! Čau lidi, tady Danny, vítám vás u dalšího videa. Dneska vám ukážu takové video, co se mi dneska povedlo úplně narychlo, natačím to nějakých asi 2 minuty potom. Ten začátek vlastně. Prostě přidávám si random typka na PSku, nebo on si přidával mě, jsem si ho přidal a on mi prostě volal. Jo, prostě mi zavolal, ten říkal mi, jo, to byl nějaký podobný typek. No a to, co z toho vzniklo, to prostě z toho vzniklo a s tím člověkem jsem zkusil Fortnite. Řekl jsem si, že bych nebylo špatné tam to trochu potrolit, chápete? OK, tak podívejte se na video, možná, že tam bude i tahle scénka a čus. A dáš kill radši, aby si byl nějaký kill, jo? OK. Okay. Jo. Oh my gosh. A to, proč to radši tam furt tak dlouho? No protože... Já nevím, nějaký blbý Wi-Fi. Ne, ale proč to načítá tady takto dlouho to menu, nevíš? Tady tohle. No protože teďka tam musí jakože ty lidi se prostě musí připojit několik lidí. Musíš čekat, až se nějak připojí 100 nebo 99. Jdeme tady. Tak. Jo. Zabijete. Skáčeme. Ty jsi teďka skočil už dál. No. Hele, mě nejde mapa. To mě najde zase mapa a vidíš moji jmenovku? Ne. Já nevidím tvoji jmenovku a nejde mi spustit ani mapa. Co to je, furt, nevíš? Nevím. Já nevidím, Lavo, ani tvoji jmenovku nevidím, takže vůbec tě nevidím. Leď se tady tím tu holkou, se tady tou holkou, která přiletá sem, na to, kde jsou ty lesy. Ne, tam ne, za tady, Keras, už tady, no tady, jsem já, tady. No, jde tady, já tě nevidím, já nemám tu jmenovku. Skáču, já ti to ukážu, ale ty zabijej mě, jo, a ti řekni, kdy zabijej mě. No, jako, OK, a tak když se leknu, tak tě možná omylem zabiju, a bude to omylem. Ale ne, kamo. Pojď ven a vidíš holku, která má pistolku. A nemůžu ven. Počkej, ale nelekni se, nebudeš mě zabít. No, tady tak... Něco si... A koukej, já jsem... Tu nepřítel! To jsem já! Já. Ty si nevři... Ne, to nejsi ty, tady není jmenovka. To jsem já! Hej, to si fakt ty, aha. Sorry. Tam nebyla totiž jmenovka. Mně se až teď objevila ta jmenovka. Já to mám nějaké rozbité, já nevím, co s tím je. Já jsem nevěděl, já jsem myslel, že je to fakt někdo proti mě nebo něco, že mě chceš potrojit. Hej, nemáš nějakou zbraň? Já už nemám náboje. No, já mám takový pro malý, nemám žádný náboje. Tak si je neměl playtovat, já jsem ti říkal, to jsem já, ale už mi musíš poslouchat, jo? Já totiž toho výžadu zítra na ORL. Víš, co to je ORL? Nevím. To je ušní, tu je! To je ošní, oční, ušní, krční, nebo nějak tak. Já tam jdu, protože já neslyším. Ty vado, mám tě moc zabil. To jsme vyhráli skoro. Ono už zbývalo jenom 90 lidí, to jsme skoro vyhráli, že? No. Ale já jsem nějak vyhrál. Ještě za hry? Já mám Backlight, to znamená, to se stáhni. Minecraft? A baví tě? Mě trošku. A znáš takovou hru, že tam máš jakože takový ty... Warframe.
Ne, ne, to se jmenuje to ne, planet si jde, že? Hej, a jak se jmenuje ta hra, to je ten, že? Fornity. Já ti to ukážu. A vidíš tam to dvojtý, až teď ti to tam navštěv. A jak jsem u tebe, jo? Počkej, co to je? Var, co to je? Var Frame? No, to je dobrá hra, kámo. To je blbost. Mě říkal kámo, že je to blbost. Ať to nehraju. Proč? Nevím. Říká, že je to blbost. Nebo nevím, že to fakt hustá hra, nekecám. On říká, že je to blbost, ať si to nestahuju. Kámoši už vždycky nevěř. A proč? No protože kámoši... Hej, mě to vyskočilo samo. Tak pojď, skoč dolů. Úplně až dolů. Pojď na ty, kde jsou ty? Kde jsou ty? Kde jsou ty? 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 To nejde, mě to spadlo. Mě to padá samo. Musíš jít tady za mnou. Já už jsem spadl. Jo. Kámo, kde jsi? Poletíš. Já jsem za tebou. Nevím, to nefunguje. Kámo, vidím tě. Nevidím, no. Kámo, vidím tě. Tam nechoď, tam je nikdo. To jsem já. Se tě leknu. Já jsem pořád řekl. Pozor, nikdo je nahoře, jo? Říkám ti. Není nikdo nahoře. Je, já jsem ho viděl, že přistává. Já ti nevěřím. Věř mi. Já jsem nejlepší zbraňka, ale. Hej, ty jsi mi vzal to AKčko. Hej, nezabij mě. Kámo, prosím. Ty jsi mi vzal to AKčko. Ale zchrání, to se mě! Pojď, zachrání. Jo. Au! To mi jel zachrání, mě má málo životů. Díky, jsi. Já ho ty jsi zabil. Ale to bylo omylem, já jsem... Ty jsi mi vzal to AKčko. To bylo proto, víš? Tak jen mě zabij třeba. Já jsem dobrý, já to střílej, potřebuji nejlepší. Ale já jsem taky dobrý na střílení. Ale tak mě nefunguje ovladač. Ani mapa mi nejde. Co to je? To si dělá co chce ten ovladač. Co to je? Kámo, co to je? Co tohle? No. To je to nejvzácnější místo, to mi říkal kámo, že tady chodí jen ti nejlepší. Že to je to pro ty, pro borce. Já a mám auto. A to je nejlepší tvojí zbraň. A kásko. To nejlepší tvojí zbraň. To ti nenavolí. Jestli, kdo ti pomoct? Kdo ti pomoct? Dobrý. Čau. Kámo, nezabíjej mě, kámo, ať jenom jednu rychlou zbraň aspoň. Tady máš. Ty máš úplně stejnou zbraň. To nechci. Si vem, to blbe. To je blbost. No, vlastně, ty kámo, máš blbé zbraně. Hahaha. Ha, ha. Já nemám kámo, koukni na tvoji nejzácnější zbraň. Čuč. Sleduj na tu moji, ta moje je silnější. Vidíš? Auč! Já vím, co udělám. Víš, co udělám? Co? Tomo, zachrání mě těle. Jo, počkej, to jenom rozbiju. Víš, co mě napadlo? Co, kam mám 80 život? Já za chvilku vykrvácím třeba. Pojď tady. To není dřívka, mám vykrvácím. Já vykrvácím. Já vykrvácím!
To nejde vykrvácet, ne? Dobře, kámo, za chvíli mě, dělej. Já vykrvácím za chvíli. Dělej. Čau. Kámo. Pláko, spojím se. Vadí ti to moc? Vadí ti to moc? Vadí, kámo, mám 40 životů, dělej. Tak čekej, tak budem vevnitř. A pojď tady víc, ať nás nikdo nezabije, pojď. Pojď, dělej, mám 30. Kámo, nejdeš, jo. Kámo, pomoc. Já umřu. Počkej, já tě zachráním. Já mám medkit. Mám málo životu. Jo, můžu ti říct pravdu? Jo, ale teďka. Mně není těch 16, jak jsem ti říkal, jo. Popravdě. Mně je 8. Co? No. Já jsem 8? Jo, já jsem ti lhal, aby se mi nesmála tak, no. Protože my se všichni kluci, já jsem chtěl s někým volat a oni se mi smáli, že mi je 8 a že se mnou nebudou hrát. Ale mně je to jedno, prostě. Já jsem ti taky kecal, Mně bude 8. Kolik jsi vlastně mi říkal, že ti je? 11, já jsem si dal srandu, taky. A proč? Mně 8. Mně taky 8, no já si myslel, že mi taky kecá, že ti nějak několik. A já jsem se nemohl přiznat. Tak já vždycky musím dělat srandu, aby se mi neposmívali, jak mě je 8 nebo něco, nebo málo, ale já se, aby se mi říkal takový hání, aby se mi neposmívali, to se víš.